No jako je to průstřelí. No já si myslím, že jako budeme mít honitě Láďa, jako to až když tak se... Já bych o tom tady nemluvil na hlasu, na slyšel, ale jako myslím si, že si docela do držky, to je docela píčí. Já si myslím, že až... To dáš klidu, Láďo, pomaličku jedničku a je dolu jenom. Já si myslím, že to bude pička. To byl první defender. Ty pičo! No? No Láďo! To nebylo dobrý. To nebylo dobrý. Ty to je hodně, ty. To mrdám, ty. Počkej, to mu úplně jede, jako. To je zvláštní, jak to vypadá, jakože nic, viď? A pak se to nejede. Hele, cítíš to vůbec? No jak to je od vás, a ty, jak se jmenou Laný, že to je skovaný. Mohl bych chytit nějaký špaleček. Ne. Ale má se náhle ten. No má krytku, já si musím podle něj udělat, no. Myslím si, že se to postará, no. No dojezdili dneska. Ba ne, ty vole. To auto se nesmí proklouznout kole, jak proklouznout kole. Tak je v prdeli, no. Vy máte kouzáky, vy potřebujete mít vztahu. Já nemám kouzáky. Ne, můžeme se natáčet tohle, ne. No, tak to Láďa skoro vyjel. Já si myslím, že tam to bude problém. Tak to Láďa skoro vyjel. To nevěde. Že to neumí, ale já to špatně, vole. Souvnu ne, dám rozjezd a skočím nahoru, ne. Ale ten strom je zrovna. Ale jak to auto krásný za ty pár korun zničí. Je ten můj defík, ten asi pláče, ty věci, co mu to dá za šoféra. Má naviják, ne? A na co nepotřebujete, rozjede a dá to, ne. Teďko to skoro dál. England, ještě ne. Ty vás ale budeme tady docela prudkýho listu, vole, viď, pičo? Tak tam se zastavíš, ne? To třeba tam bys to už nesil. Ne. Já si myslím, že tam jsou samý starý strom. To tak určitě věc. Já mám zvolil jinou trasu, jo. Tak já musím jít tu, co on dál. Skoro ty vole. Pěkně krpá, kamaráde. Já to naučí, ty vole, ale. Já mám to taky. Takže já už pak ani nemusím. Jendo, je to prudký, že nedeš, viď? Až počít si od bagro. Jendo! Píčo, já to brdám. To jako naklonilo, vy? Už jsi v pohodě. Já jsem stál na brzdě a jelo to. Já vím, že vy jste všichni proti mě strašně. Ne, on je těžší než ty, vole. Bacha, ono tě to potáhne na ten strom, je radši trošku doleva. Já stavím, kdykoliv, No, teď. Jde se natáčet, to. Hele, tady si zastavím. Já potřebuji natáčet, aby jsem stál. Kdy se vychce? to máme práci. Ale on tu jede jako hovno, No tam jsem taky jel jak hovno, jenže tam jsou pokácený stromy. No, popadaný. No. Tam jede přímo na pařez. No. No.